Dobrý den, milí posluchači. Vítáme vás na dnešním webcastu zaměřeném na problematiku původu zboží. Dnešní webcast je naplánovan na zhruba 45 minut a provedeme vás touto problematikou já, Petra Závalová, a má kolegyňka Olga Kalousová. V průběhu webcastu určitě můžete pokládat dotazy prostřednictvím ikony, kterou vidíte na svých obrazovkách, a my se pokusíme na ně odpovědět buď to na konci webcastu, anebo pokud by čas už to neumožňoval, určitě bychom se vás pokusili kontaktovat po skončení webcastu e-mailem. A teď už se pojďme přímo pustit do problematiky. V úvodu je asi vhodné si říct, jaký je rozdíl mezi nepreferenčním původem a preferenčním původem. Protože u klientů jsme zaznamenali, že v těchto dvou termínech se často nevyznají a často je zaměňují. Zatímco preferenční původ je spojen s jakousi možností snížení celní sazby, tedy s jakousi úsporou, protože Evropská unie sepsala již celou řadu dohod s různými státy v rámci celého světa, které umožňují uplatňovat sníženou nebo základní celní sazbu nebo nulovou celní sazbu. U nepreferenčního původu je tomu trošku naopak. Kdykoliv obdržíte od svého dodavatele Certificate of Origin, to je dokument, který prokazuje nepreferenční původ, tak v podstatě vždycky byste měli uplatňovat tu základní smluvní celní sazbu, kterou naleznete v celním sazebníku nebo v tarifu. Co však souvisí s nepreferenčním původem poměrně významně, je zavádění jakýchsi obchodně politických opatření. Ty obchodně politická opatření mohou být různá množstevní omezení, celní kvóty, ale nejčastěji ten nepreferenční původ je spojen s antidumpingovým a vyrovnávacím clem. Vy samozřejmě určitě víte, že to antidumpingové a vyrovnávací clo může znamenat, že ten dovoz a propuštění toho daného výrobku do volného oběhu v Evropské unii přináší celní sazbu v podobě řady desítek procent. Nepreferenční původ souvisí také se statistikou, kdy nejčastějším příkladem, kdy se s tou statistikou versus nepreferenčním původem můžete setkat, je při vyplňování intrastatu, kde opravdu tam nerespektujete nebo nedíváte se, zda ten výrobek získal někde preferenci, například v Evropské unii nebo v nějakém jiném členském státu, ale díváte se na ten nepreferenční původ jako takový. Poprosila bych o další slide. Co je důležité říct a je na to potřeba upozornit, protože jsme identifikovali, že nejen společnosti, ale i řada státních institucí neví základní pravidlo a to, že nepreferenční pravidlo původu určuje země dovozu. Tedy pokud vy například obchodujete s americkým dodavatelem, který vám dodává zboží a dodávce dává Certificate of Origin, který prokazuje nepreferenční původ v Americe, tak by mělo být správný postup ten, že americký dodavatel se zjistí, jaké pravidlo nepreferenčního původu platí pro daný dovážený výrobek v Evropské unii. Určitě by se neměl dívat na ta pravidla, která jsou platná v Americe. Stejně tak, vy pokud dodáváte zboží do Ameriky a americký zákazník si vyžaduje, abyste vystavili Certificate of Origin, tedy prohlásili nepreferenční původ v Evropské unii, tak je důležité vědět, že vy byste si jako první krok měli zjistit a ověřit, zda to pravidlo a jaké to pravidlo je v Americe. A určitě byste neměli vycházet z toho pravidla, které naleznete v unijní legislativě. Na to si proto dávejte pozor. Poprosím další slide. Jaká vlastně ta pravidla máme? Už jak jsem říkala, vysvětlíme si teď ta pravidla, která platí pro Evropskou unii, protože my samozřejmě neznáme ta pravidla, jaké jsou v Americe, neznáme, jaké jsou ty pravidla v Číně. To je vždycky potřeba ověřit u toho daného zákazníka.
Ale v Evropské unii, tedy v situaci, kdy například budete vyplňovat informace k Intrastatu a budete potřebovat vědět, jaký původ, ten nepreferenční původ, ten výrobek získal, tak máme dvě základní pravidla. Buď to jde o pravidlo zboží zcela získané. To zboží získá nepreferenční původ. Například u obilí, pokud obilí vyroste na českém poli, tak získá původ v České republice. Pokud je uhlí vytěženo v Polsku, získá původ v Polsku. Nebo pokud se vyrábí mouka a vyrábí se mouka z obilí, které vyrostlo tady v České republice, tak i ta mouka má původ v České republice. Bohužel, v dnešní době globálního světa však samozřejmě je standardem, že zboží je zpracováváno ve více zemí. Prostě na jeho výrobě se podílí více zemí a pak samozřejmě vzniká otázka, kde je ten nepreferenční původ, v jaké zemi ten výrobek získá nepreferenční původ. A proto tady platí základní pravidlo, které říká, že zboží má původ v zemi, kde došlo k jeho poslednímu, podstatnému, hospodářsky odůvodnitelnému zpracování, které bylo provedeno v podnicích k tomu vybavených a které vyústilo v nový výrobek nebo představuje důležitý stupeň výroby. Toto pravidlo, abych vám převedla do praxe, se poměrně hodně sleduje, protože tím, že, jak jsem říkala, nepreferenční původ je v mnoha případech spojen s antidumpingem, tak tohleto pravidlo se snaží zamezit obcházení toho antidumpingového opatření. Pokud si řekneme konkrétní příklad, víme, že na kola, která mají původ v Číně, je zavedeno antidumpingové clo v podobě téměř 50%. A musí se proto ctít vlastně ta myšlenka, kde došlo k jeho poslednímu hospodářsky odvodnitelnému zpracování toho kola. Tak aby se nestalo, že například kolo, které bylo vyrobeno v Číně a chyběl mu například jenom nosič nebo přišroubovat nějaká světla, tak a to, ty aktivity ve podobě přišroubování nosiče nebo přišroubování světla by se dělaly až například v Malajzii, tak aby vlastně z těchto lehkých a drobných aktivit nestalo se kolo malajzijského původu místo čínského původu. Proto je to důležité opravdu vždycky sledovat, tam, kde došlo poslednímu hospodářsky odůvodnitelnému zpracování a to zpracování musí vyústit nový výrobek nebo představuje důležitý stupeň výroby. Samozřejmě, aby to nebylo tak lehké, tak v celních předpisech, především v delegovaném aktu, naleznete výjimky, které jsou oproti tomu pravidlu, které jsme si před chvilkou říkali. Tudíž pokud budete kalkulovat nepreferenční původ, je nezbytně nutné, abyste se podívali do přílohy v delegovaném aktu, kde jsou stanovené výjimky, kdy pravidlo bude postaveno trošičku jinak, než jenom tím, že se sleduje poslední hospodářské odůvodnitelné zpracování. Ta pravidla jsou tam většinou spojená s konkrétním kódem celního sazebníku toho posuzovaného výrobku, tudíž doporučujeme určitě si přílohu v delegovaném aktu k celnímu kodexu prostudovat, abyste věděli, zda na ty vaše výrobky náhodou neplatí nějaké extra pravidlo, které může být trošičku jiné. Poprosím o další slide. Tak. V souvislosti s nepreferenčním původem my bychom upozornili na vlastně dva takové pojmy a v podstatě nástroje, se kterými se opravdu můžete setkat poměrně často. Je už to jednou zmiňované antidumpingové clo, nebo může to být vyrovnávací clo, které v podstatě vždycky tyto cla antidumpingová nebo vyrovnávací jsou v desítkách procent a bývají obvykle spojeny jak s konkrétním výrobkem, tak také se zemí původu, kde to zboží ten původ získalo, kde bylo vyrobeno.
Ale s ohledem na to, že se zjistilo, Evropská komise monitoruje statistiky, odkud které zboží je dováženo, tak není neobvyklé, pokud je zjištěno, že antidumpingové clo se začíná obcházet tím, že zboží, které získalo původ právě v té zasažené zemi, která je pod antidumpingem, se přesune do jiné země a přijede do Evropské unie, tak není neobvyklé, že ten antidumping se rozšiřuje také na státy, odkud to zboží bylo odesláno. Tudíž můžete se dostat opravdu do té situace, že sice zboží bylo vyrobeno například v Číně, ale bylo odesíláno z Malajzie, tak i v tomto případě se může na to dané zboží uplatnit antidumpingové clo. Na co bychom také rádi upozornili, je takzvaná celní evidence. To je nástroj, který není platný, anebo který se nepoužívá zase nějakou řadu let a ještě ne spoustu dovozců si na tento nástroj, který je poměrně hodně nepříjemný ve finále, zvykl. Co ta celní evidence znamená? Určitě víte, že když se začne proslýchat, že Evropská komise začíná zvažovat, zda neuvalí nějaký antidumping na nějaký konkrétní výrobek, tak ta procedura, v rámci které se to šetří, trvá v řádu měsíců. A Evropská komise se snaží samozřejmě nějakým způsobem to období, po kterém je ta schvalovací procedura, si zajistit nějakým nástrojem, aby v podstatě nemohlo dojít k tomu, že zboží, u kterého se zvažuje antidumping, se sem přivezlo ještě před tím, než začne platit, a aby v podstatě se ten trh tady nezahltil těmi případnými výrobky pod antidumpingem. A tak se zavede celní evidence. Znamená to, že Evropská komise, potažmo celní správa, monitoruje od nějakého období, kdy byla vyhlášena celní evidence, například od 1.1. by byla vyhlášena celní evidence na ocelové plechy, a mezi tím by se jednalo, zda se zavede antidumping na ty ocelové plechy. A trvá to třeba půl roku, 9 měsíců. A mezi tím ti celníci v podstatě evidují, kolik jednotlivý dovozce těch plechů dovezl. A pokud se schválí ta skutečnost, že na ocelové plechy se uvede antidumping, tak celní správa vám v podstatě zpětně doměří antidumping na ty dovozy, které jste učinili v období, kdy byla vyhlášena už ta celní evidence. A to samozřejmě je velmi nepříjemné zjištění, protože víme, že ten antidumping může být v řádech opravdu těch 10% a z ničeho nic vám přijde například celní výměr na obrovskou částku. V tomto případě samozřejmě, pokud jste zastupováni celními zástupci, co bývá nejčastěji, tak tam je vhodné, abyste komunikovali a požádali vašeho celního agenta, aby monitorovali, zda nebyla zavedena nějaká celní evidence vůči vašemu výrobku, aby vy jste na případný doměrek byli připraveni a nepřekvapili vás to, popřípadě, abyste začali hledat nějaké alternativní zdroje dodavatelů, kde ten antidumping by uvalen nebyl. Poprosím o další slide. Nepreferenční původ určitě víte, že se prohlašuje takzvaným Certificate of Origin, které obvykle vystavují hospodářské komory v zemi vývozu, takže u nás opravdu to je hospodářská komora, která vám na základě žádosti vystaví Certificate of Origin. Co jsme zaznamenali je, že v poslední době se zvyšuje snaha verifikovat Certificate of Origin, které byly vystaveny v jiných státech, primárně v asijských zemích. Protože se zjistilo, tak jak jsem říkala, že dochází k obcházení antidumpingu, kdy například ta čínská kola, na které je antidumping, se převezou do Malajzie, do svobodné zóny, tam nějakou dobu ty kola zůstanou, mezi tím se k tomu přidá právě ten Certificate of Origin, který ale už vystavila malajzijská hospodářská komora, a s tímto dokumentem, s tímto prohlášením to zboží, ty kola jdou do Evropské unie. A samozřejmě pak by na ta kola nebyl uvalen ten antidumping, protože by se to tvářilo, že nejde o čínská kola.
Tyto aktivity však vyšetřuje především OLAF, což je jakási kontrolní skupina, která byla zřízena Evropskou komisí. A ta má samozřejmě jak kapacitní, tak i finanční prostředky na to, aby udělala přesné šetření v té dané zemi. Tudíž není neobvyklé, že OLAF opravdu dotrekuje kontejnery, které vlastně vypluly z Číny, zastavily se v Malajzii a poté následně byly přepraveny do jednotlivých států Evropské unie, aby dotrekovaly ty jednotlivé kontejnery a následně zaslali informaci jednotlivým celním správám, že došlo v podstatě k podvodu a že ta kola mají čínský původ místo malajského nebo malajzijského původu a celní správa na základě zprávy OLAF doměří antidumping. Ta obrana, že vy v podstatě jste dostali od toho svého dodavatele potvrzení Certificate of Origin, který byl vystaven malajzijskou celní správou nebo malajzijskou hospodářskou komorou, v podstatě bohužel neobstojí a neobstojí ani u soudu, protože soud i celní správa vám sice dá za pravdu, že ano, vy jste se stali obětí podvodu, protože jste dostali dokument, který potvrzuje, že ta kola nemají původ v Číně, ale mají původ někde jinde. Nicméně oni řeknou, my jsme to zjistili, že to je z Číny, my musíme vyměřit antidumpingové clo a vy máte jedinou možnost jít do nějakého občanského právního sporu a pokusit se ty peníze získat zpátky z důvodu, že jste se stali obětí podvodu. Poprosím další slide. V rámci tohoto slajdu, než přejdeme k preferenčnímu původu, bych ráda ještě upozornila na časté chyby, s kterými se setkáváme, například když ověřujeme vyplňování intrastatu nebo když vidíme, jak se vystavují dodavatelská prohlášení v rámci preferenčního původu. Kdy tedy by se mělo uvádět, že zboží má původ v České republice a kdy by se mělo uvádět informace, že zboží má původ v EU? Pokud budete vystavovat například hlášení intrastát, nebo byste chtěli, ať vám hospodářská komora vystaví Certificate of Origin pro vaše dodávky, je potřeba, aby se tam vždycky uvedlo jméno a nebo zkrátka toho konkrétního státu, tedy ta Česká republika. Pokud naopak budete vystavovat dodavatelská prohlášení ve vztahu k preferenčnímu původu, tak s ohledem na to, že ty preference uzavřela Evropská unie jako celek, neuzavřela tu dohodu Česká republika, Slovenská republika, uzavřela ji Evropská unie, tak ve vztahu k prohlašování preferenčního původu je nutné vždycky uvádět zkrátku EU a nikoliv Česká republika, Německo a podobně. Teď bych předala slovo Olze a prosím, Olga vás teď provede problematikou preferenčního původu. Tak děkuji za slovo, dobrý den i ode mne. Tímto jsme si tedy vysvětlili účel a koncept nepreferenčního původu. A co se týká tématu preferenčního původu, na úvod bych předestřela, že v podstatě, jak už vyplývá ze samotného termínu preferenční původ, je tento typ původu spojen s nějakou preferencí, tedy upřednostněním zboží určitého původu před jiným zbožím. V praxi se jedná vlastně o uplatnění snížené a obvykle přímo nulové celní sazby na zboží, které má preferenční původ v zemích, s nimiž Evropská unie uzavřela dohodu o preferenčním obchodu, tedy takzvanou dohodu o volném obchodu, jak se někdy používá. Na základě takovýchto mezinárodních dohod se vlastně partnerské země zaváží navzájem si poskytovat tento typ zvýhodnění a jedná se tedy o dvoustranné preference. Paralelně existují i jednostranné preference poskytované rozvojovým nejméně rozvinutým zemím ze strany Evropské unie a těmi se dnes zabývat nebudeme. U dvoustranných preferencí se tedy jedná o reciproční vztah. Tedy pokud bude vyváženo zboží s preferenčním původem v EU do partnerské země, bude uplatněna snížená celní sazba nebo nulová v partnerské zemi a naopak. Dovozce v dané zemi ušetří tedy na cle na základě uplatnění těchto nulových nebo snížených celních sazeb, ale to je podmíněno splněním pravidla preferenčního původu. Dále je to také podmíněno předložením formálního důkazu preferenčního původu,
kdy obvyklé formy těchto důkazů jsou prohlášení o původu schváleného vývozce nebo deklarace o původu registrovaného vývozce na faktuře nebo obchodním dokladu, nebo tradičním způsobem prokázání preferenčního původu je takzvané průvodní osvědčení EUR 1, potvrzené celním úřadem ve vztahu k jednotlivým vývozům. Ovšem nejmladší preferenční dohody, které Evropská unie uzavřela, už tuto tradiční formu nepovolují. Na tomto slajdu vidíte vlastně seznam zemí, se kterými Evropská unie uzavřela takovouto dohodu o preferenčním obchodu. Chtěla bych upozornit především na ty nejmladší dohody, které byly uzavřeny, a to se Spojeným královstvím v souvislosti s Brexitem, a pak další poměrně nedávné dohody s Kanadou, Japonskem, Singapurem nebo Vietnamem, kdy se setkáváme v praxi s tím, že dovozci tyto dohody stále ještě opomíjí, ačkoliv už bych z nich mohli čerpat ty příslušné výhody na základě tedy preferenčního původu v těchto zemích. S určitými specifiky se pojí země regionu Euromed, což jsou státy oblasti Evropy a Středomoří, které se dohodly na uplatňování stejných pravidel původu, uvedených v panevropsko-středomořské regionální úmluvě, a dále se dohodly na aplikaci společné zóny kumulace. Kumulace je téma specifické, na které bohužel během dnešního webcastu nebudeme mít prostor. Ovšem ve vztahu k regionu Euromed bych ještě dnes chtěla upozornit na skutečnost, že mnohé členské země tohoto uskupení uzavírají od září loňského roku na dvoustranné bázi postupně modernizovaná znění dohody s mírnějšími pravidly původu. Těmto pravidlům se říká přechodná pravidla, anglicky transitional rules, a v podstatě je důležité se s touto problematikou seznámit tak, abyste mohli využívat tato mírnější pravidla původu, pokud to po vás vaši dodavatelé vyžadují, nebo naopak, pokud vám by to prospělo v případě vašich dovozů, je dobré o existenci těchto mírnějších pravidel vědět. Také je dobré o této problematice něco vědět v souvislosti s dodavatelskými prohlášeními, kde pro použití těchto mírnějších pravidel je nutné specifikovat odkaz na tyto konkrétní pravidla. Takže existence paralelních pravidel původu pro region Euromed přináší v praxi určité komplikace a je dobré mít tuto problematiku na paměti. Ve vztahu k preferenčnímu původu je tedy třeba pochopit základní princip, že doložení preferenčního původu zboží v EU se pojí s finanční úsporou na straně dovozce zboží ve třetích zemích, kteří na základě EU preferenčního původu šetří náklady na clo. Ovšem, aby vývozce zboží z Evropské unie mohl osvědčit preferenční původ svých výrobků, je závislý na tom, zda jeho unijní dodavatele na předchozích stupních výroby poskytnou součinnost a osvědčí EU preferenční původ pro materiály, které tomuto výrobci dodávají. Takže tyto nižší články dodavatelského řetězce nemají z této dodatečné administrativy vlastně žádnou přímou finanční výhodu, ale kvůli své konkurenceschopnosti jsou obvykle ochotni anebo i nuceni tuto administrativní zátěž nést. Dále je dobré pochopit ve vztahu k preferenčnímu původu, že vlastně ten právní rámec je stanoven v jednotlivých mezinárodních dohodách, které EU uzavřela s těmi konkrétními partnerskými zeměmi. EU tedy uzavřela například samostatnou dohodu s Japonskem a ta obsahuje vlastní pravidla původu, které je třeba uplatňovat ve vztahu k výrobkům, jenž budou v konečném důsledku vyváženy do Japonska. A tato pravidla se pro daný výrobek mohou lišit od pravidel daných v ostatních dohodách, jako je třeba dohoda s Kanadou nebo s tím uskupením Euromed, které obsahuje země jako je Švýcarsko, Norsko, například Izrael a podobně. Takže jednotlivé mezinárodní dohody upravují ta konkrétní pravidla původu a upravují také ostatní podmínky preferenčního obchodu, jako je například forma prokazování preferenčního původu, způsob vzájemné administrativní spolupráce mezi celními správami, problematiku kumulace, navracení cla, takzvané územní požadavky a tak dále.
Takže legislativa v této oblasti je roztříštěná, což je vlastně praktická komplikace pro výrobce v Evropské unii. Pravidla původu stanovená v jednotlivých dohodách nemusí respektovat pouze vývozci zboží z Evropské unie, ale také EU výrobci, kteří dodávají svoje výrobky v rámci Evropské unie a vystavují k nim tzv. Dodavatelské prohlášení, v níž osvědčují preferenční původ svých výrobků ve vztahu k zemím uvedeným v dodavatelském prohlášení. EU dodavatele tedy v dodavatelském prohlášení osvědčují, že pro uvedené výrobky zkontrolovali konkrétní pravidla preferenčního původu v jednotlivých mezinárodních dohodách ve vztahu k zemím, které v dodavatelském prohlášení uvedou, a že jejich výrobky tedy tato pravidla splňují. Jelikož EU dodavatelé neznají konkrétní vývozní destinaci hotových výrobků, které vlastně budou, do kterých budou jejich produkty zapracovány, uvádějí obvykle v rámci dodavatelských prohlášení výčet všech zemí, se kterými je preferenční obchod v rámci Evropské unie možný. A často se setkáváme s tím, že EU dodavatelé si vůbec neuvědomují, že by se měli s pravidly původu v jednotlivých dohodách seznámit a ověřovat, zda jejich výrobky tato pravidla skutečně splňují. Skutečnost, že je zboží vyráběno v Evropské unii, tedy neznamená, že také získává automaticky preferenční původ v Evropské unii. Ta problematika preferenčního původu je tedy mnohem složitější než problematika nepreferenčního původu a nejedná se automaticky o zemi posledního podstatného opracování, ale o splnění pravidla preferenčního původu dané v konkrétní dohodě s zemí konečného vývozu. Pro získání preferenčního původu je tedy třeba splnit řadu administrativních povinností. Dohody o volném obchodu, podobně jako je tomu v případě nepreferenčního původu, rozlišují také takzvané zcela získané výrobky, kdy se opět jedná typicky o zemědělské plodiny, nerostné suroviny, ale také například o výrobní odpad. A v případě preferenčního původu jsou definovány operace, které se považují za nedostatečnou míru opracování a které nikdy neopravňují zpracovatele osvědčit preferenční původ, pokud by byly tedy prováděny jenom tyto operace v rámci Evropské unie. Jedná se například o třídění, kompletování pro prodej, označování etiketami a především také o prostou montáž, což je tedy nejčastější operace, nad kterou visí otazník. Dostatečné opracování je naopak míra opracování dostačující pro získání preferenčního původu, a to jsou v podstatě ta konkrétní pravidla preferenčního původu pro dané výrobky. Tato pravidla bývají uvedena v samostatných přílohách preferenčních dohod a jsou specifikována jednotlivě pro jednotlivé druhy výrobků podle jejich sazebního zařazení, tedy podle tzv. Kódů celní nomenklatury. Pro určení správného pravidla původu je tedy třeba znát, pro jaké vývozní destinace budete preferenční původ osvědčovat, tedy do jaké dohody je třeba se podívat. A dále je třeba znát správné sazební zařazení vašeho výrobku, abyste v dané dohodě našli pravidlo původu vztahující se právě k vašemu výrobku a nepoužívali chybně jiné pravidlo původu. Samotná pravidla původu se dají rozdělit na následující typy. Pro průmyslové výrobky je nejobvyklejší tzv. Hodnotové kritérium. To je situace, kdy pravidlo původu určuje maximální hodnotový podíl nepůvodních materiálů, které může váš výrobek obsahovat ve vztahu k jeho ex-works ceně. Další častý typ pravidla původu je tzv. Kritérium tarifní změny, které určuje, že nepůvodní materiály, které použijete při výrobě, nesmí být zařazeny do čtyřmístného a někdy i do šestimístného kódu celního sazebníku, stejného jako je potom ten hotový výrobek. To znamená, že během opracování se musí změnit sazební zařazení nepůvodních materiálů. Existují také pravidla stanovující přímo minimální míru technologického postupu a nebo pravidla původu uvádějící různé alternativy a kombinace
těchto výše vyjmenovaných pravidel. Abyste správně pochopili pravidlo preferenčního původu, je třeba nejdříve pochopit definici pojmu původní a nepůvodní materiály. Za původní materiály můžete považovat pouze materiály, které jste nakoupili v Evropské unii a ke kterým vám jejich dodavatel poskytl důkaz jejich preferenčního původu, což je v rámci Evropské unie dodavatelské prohlášení. Vydáním dodavatelského prohlášení tedy váš dodavatel stvrzuje, že ověřil pravidla původu pro svoje výrobky a že tyto výrobky pravidla splňují ve vztahu k uvedeným zemím, které v dodavatelském prohlášení vypsal. Za určitých okolností lze za původní považovat také materiály ze třetích zemí, se kterými je povolena kumulace. Ovšem, jak jsem zmiňovala, dnes pro toto téma nemáme prostor. Ostatní materiály, které nelze považovat za původní, je třeba vždy považovat za nepůvodní. To platí i pro materiály, které pořizujete v Evropské unii a ke kterým vám váš dodavatel neposkytl dodavatelské prohlášení. Což je klíčová věc. To, že nakupujete určitý materiál ze Španělska, ještě neznamená, že ho můžete považovat za původní. Podmínkou je mít k němu dodavatelské prohlášení, které je platné a správné. Dále je třeba pochopit, že poměr hodnoty nepůvodních materiálů se počítá vůči ex-works ceně, tedy ceně ze závodu vašeho výrobku, což je vlastně cena splatná poslednímu výrobci. Nepočítá se cena ex-works cena distributora, ale výrobce. Pro ilustraci, jak aplikovat hodnotové kritérium, si ukážeme jednoduchou situaci na příkladu elektrických kabelů zařazených do čísla harmonizovaného systému 8544. Pokud by tyto kabely měly být vyváženy například do Švýcarska a pokud by EU vývozce chtěl osvědčit jejich preferenční původ v Evropské unii, je třeba posuzovat, zda byly tyto kabely dostatečně opracovány dle pravidel původu uvedených v dohodě se Švýcarskem, což je v našem příkladu zmiňovaná regionální úmluva Euromet. V regionální úmluvě Euromet je uvedeno hodnotové kritérium výroba, v níž hodnota všech použitých nepůvodních materiálů nepřesahuje 40% ceny produktu ze závodu. Kabely tedy můžete považovat za původní pouze, pokud hodnota použitých nepůvodních materiálů nebude vyšší než 40% ex-works ceny kabelu. V našem příkladu kabely obsahují komponenty A, B, C, D, E, F, kdy komponenty A, B, C můžeme považovat za původní, jelikož je nakupujeme v Evropské unii a jejich dodavatel nám poskytl platné a správné dodavatelské prohlášení. Ostatní komponenty, ke kterým tedy nemáme dodavatelské prohlášení, anebo je nakupujeme ze kterých zemí, ze třetích zemí, musíme považovat za nepůvodní. Od možnosti kumulace tedy abstrahujeme. V tomto příkladu provedeme výpočet, kdy sečteme hodnotu nepůvodních materiálů a vydělíme tuto hodnotu ex-works cenou kabelů. Zjištěný poměr bude v našem příkladu 35%. A daný výrobek tak splní uvedené pravidlo preferenčního původu a můžeme při vývozu do Švýcarska osvědčit jeho preferenční původ. A nebo také v dodavatelském prohlášení prohlásit, že je původní ve vztahu ke Švýcarsku. Toto je samozřejmě zjednodušená ilustrace, jak ověřit splnění pravidla preferenčního původu. Ve vztahu ke Švýcarsku by bylo možné za určitých podmínek použít také mírnější, to takzvané přechodné pravidlo původu, jak jsem v úvodu uvedla. Ovšem bylo by to podmíněno tím, že naše dodavatelská prohlášení by musely odkazovat na tato přechodná pravidla. Míněno dodavatelská prohlášení, které jsme obdrželi ke komponentům ABC. Pokud byste potřebovali podrobnější informace k té problematice přechodných pravidel původu, tak vám je samozřejmě rádi poskytneme nad rámec tohoto webcastu. Co se týká dodavatelských prohlášení, která jsou pro většinu EU dodavatelů hlavním důvodem, proč se o problematiku preferenčního původu musí zajímat,
Existují dodavatelská prohlášení jednorázová anebo dlouhodobá. V praxi jsou obvykle využívaná dlouhodobá prohlášení, protože lépe umožňují zákazníkům provádět kalkulace původu jejich výrobku a predikovat vlastně, zda jejich výrobky budou mít nárok na získání preferenčního původu. Dále je třeba vědět, že celní legislativa EU upravuje dodavatelská prohlášení pro výrobky, které získaly preferenční původ, ale také verzi prohlášení pro výrobky, které preferenční původ nezískaly. Je vhodné se seznámit s oběma typy, aby vás v praxi toto znění nezaskočilo. V dodavatelském prohlášení je třeba jasně specifikovat výrobky, na které se prohlášení vztahuje. Výčet zemí, jak jsme si vysvětlili, má obsahovat pouze ty partnerské země, vůči kterým lze daný výrobek skutečně považovat za preferenční dle souvisejícího pravidla původu. Je třeba dodržet předepsané znění dodavatelského prohlášení, jež vychází z celní legislativy EU. A dále legislativa předepisuje období platnosti, jak lze dodavatelské prohlášení vydat zpětně anebo do budoucna a podobně. A dodavatelské prohlášení je třeba podepsat osobou oprávněnou k tomu v té dané společnosti. Vzor dodavatelského prohlášení, tak jak jej stanoví celní legislativa Evropské unie, je uveden tady na tomto slajdu. Jak jsme si vysvětlili v úvodu, v případě preferenčního původu mají dodavatelé osvědčit, že zboží pochází z Evropské unie a nikoli v konkrétního členského státu. To je rozdíl mezi preferenčním a nepreferenčním původem, protože veškeré opracování provedené v rámci Evropské unie se považuje za preferenční a EU je partnerem těch preferenčních dohod. Takže pochází z EU, by mělo být uvedeno v dodavatelském prohlášení. Nejčastější chyby, se kterými se setkáváme u vydaných dodavatelských prohlášení, je skutečnost, že dodavatelé v EU mají často omezené znalosti, jak jsem zmiňovala, o oblasti preferenčního původu a vůbec se nezabývají ověřením splnění pravidel preferenčního původu pro svoje výrobky. To, že tedy je zboží pouze opracováno v Evropské unii, nelze považovat za dostačující. Je třeba skutečně ověřovat konkrétní pravidla preferenčního původu. V případě, že by v rámci následné verifikace bylo dodavatelské prohlášení kontrolováno ze strany celní správy, pak by dodavateli, který postupoval tak, že preferenční původ neověřoval tak, jak má, hrozily sankce uvedené v celním zákoně, které si ještě ukážeme. Také by tím mohl samozřejmě ohrozit svoje zákazníky, pro které takovéto prohlášení vydal, protože by tím mohla být vlastně ovlivněna jejich kalkulace preferenčního původu a ten problém by se mohl dál řetězit až k dovozci zboží do třetí země, který původně nezaplatil clo na základě EU preferenčního původu jim dovážených výrobků. Což by samozřejmě neblaze ovlivnilo dodavatelsko-odběratelské vztahy. U vámi přijatých prohlášení doporučujeme detailně kontrolovat jejich znění, včetně seznamu zemí, které jsou na nich uvedeny. Správnost a platnost přijatých dodavatelských prohlášení je skutečně klíčová. Pokud by vám celní úřad zpochybnil některá dodavatelská prohlášení, která jste obdrželi od svých dodavatelů, mohlo by se vám stát, že by to ovlivnilo celou vaši kalkulaci preferenčního původu. A dodatečné vystavení dodavatelského prohlášení ze strany vašich dodavatelů má omezené časové lhůty. A ty jsou samozřejmě kratší než lhůty, po které mohou celní orgány tato dodavatelská prohlášení kontrolovat. Je třeba si uvědomit, že přijatá dodavatelská prohlášení tedy jsou obvykle skutečně základním kamenem, na kterém stavíte vaše kalkulace preferenčního původu. Pro samotnou kalkulaci preferenčního původu je praktickou pomůckou, kterou rozhodně doporučujeme klientům, aby vypracovali přehledný seznam všech relevantních pravidel preferenčního původu pro výrobky, které se vás týkají. Tak, abyste si mohli být skutečně jisti, pokud v dodavatelském prohlášení nebo případně při vývozu svých výrobků mimo EU osvědčujete preferenční původ, že jste splnili ta konkrétní pravidla preferenčního původu.
Příprava takovýchto matic se rozhodně vyplatí. Opět, pokud byste v této věci potřebovali asistenci, tak se na nás neváhejte obrátit, budeme vám rádi nápomocni. Pro úplnost bych vám ještě chtěla ukázat dodavatelské prohlášení pro výrobky, které nezískaly preferenční původ, tak abyste jej byli schopni rozlišit od dodavatelského prohlášení, kde vám dodavatel skutečně osvědčil preferenční původ svých výrobků. Jak jsem zmínila, dodavatelské prohlášení je třeba pročítat, tak abyste prohlášení, které vám dodavatel poskytne, automaticky nepovažovali za něco, čím není. A tento formát je tedy standardní formát prohlášení, pokud dodavatel chce uvést, že jeho jim dodávané výrobky preferenční původ nemají. Jak jsem zmiňovala, je třeba počítat s tím, že celní orgány mají nástroje, jak zkontrolovat správnost a pravdivost údajů uvedených v dodavatelském prohlášení. Tyto kontroly skutečně v praxi často nastávají. V rámci Evropské unie je tímto nástrojem formulář INF4, kde vlastně vám místně příslušný celní úřad, vám jako dodavatele, osvědčí výsledky kontroly, kterou provedl na vašich výrobcích. A tyto informace je pak potřeba sdílet s celním úřadem vašeho zákazníka, který k této kontrole vyzval. Lhuty bývají v těchto případech velmi napjaté, zvlášť s ohledem na celý dodavatelský řetězec, pokud je do této kontroly tedy zataženo více výrobců, bývá těžké splnit lhutu u zákazníka, u nějž byla tato kontrola iniciována. Co se týká osvědčování preferenčního původu při vývozu zboží mimo EU, jak už jsme na začátku nakousli, způsob se může lišit v závislosti na konkrétní zemi vývozu. Obvyklou formou je prohlášení tzv. Schváleného vývozce na faktuře, případně registrovaného vývozce, který bývá také nazýván REX. Pro získání těchto statusů je třeba požádat písemně celní orgány a následně se k nim váže závazek plnit související povinnosti. Jak už jsem zmiňovala, průvodní osvědčení EUR 1, které pro jednotlivé vývozy z EU potvrzuje celní úřad, se již pro země, se kterými EU uzavřela preferenční dohody v posledních letech, nevyužívá. Samozřejmě také v případě těchto důkazů preferenčního původu při vývozu mají celní správy nástroje, jak zkontrolovat jejich správnost a pravdivost i na této mezinárodní úrovni. Těmto kontrolám se říká následné verifikace. A na tomto slajdu máme vlastně shrnuté možné negativní dopady v případě, že by celní správa identifikovala, že preferenční původ byl osvědčen vlastně v rozporu s mezinárodní dohodou, kdy horní hranice sankce podle celního zákona je až 4 miliony korun. Dále pro registrované anebo schválené vývozce může takovéto porušení ohrozit status, který vlastně vývozce získal a může znamenat odejmutí tohoto statusu, což vůči některým třetím zemím by v konečném důsledku znamenalo faktickou nemožnost osvědčit v budoucnu preferenční původ. Celní legislativa a také jednotlivé mezinárodní dohody upravují také lhuty pro povinnou archivaci dokladu. Jak je tedy patrné z našeho dnešního výkladu, oblast původu zboží je poměrně složitá a často se setkáváme s tím, že bývá zcela chybně vykládána. Proto vám doporučujeme zdokumentovat si procesy ve vaší společnosti ve vztahu obzvláště k preferenčnímu původu, to znamená mít připravenou interní směrnici popisující tuto problematiku, jasně si stanovit ve vaší společnosti postup při ověřování preferenčního původu. Doporučujeme mít vypracovanou matici pravidel původu pro všechny typy výrobků, ke kterým osvědčujete preferenční původ, tak abyste věděli, že jste skutečně během vaší kalkulace pokryli všechny příslušné dohody a související pravidla původu.
Je klíčové si stanovit ve vaší společnosti, kdo má právo vydávat dodavatelská prohlášení, následně vést jejich evidenci, tak abyste skutečně měli přehled o jejich vystavování a pokud by vaše výrobky přestaly plnit pravidla preferenčního původu, máte povinnost informovat o tom zákazníka, tak abyste vůbec věděli, komu všemu jste osvědčili preferenční původ ve vztahu k daným výrobkům. Pokud by vám nebylo cokoliv jasné, případně byste potřebovali s některou z částí této problematiky pomoci, tak budeme samozřejmě rádi, když nás budete kontaktovat. Pokud jste položili nějaké dotazy v chatu, tak vzhledem k časové tísni se vám na ně pokusíme odpovědět po skončení tohoto webcastu. Ráda bych ještě uvedla, že pro společnosti připravujeme také workshopy šité na míru, během kterých spolu s příslušnými zaměstnanci projdeme detailně celý postup ve vztahu k dané společnosti, jichž se ta problematika týká, a probereme přímo otázky, které se týkají vašich výrobků. Kontrolujeme také správnost přijatých dodavatelských prohlášení, tak aby celý proces kalkulace preferenčního původu stál skutečně na pevných základech. Tyto workshopy provádíme jak online, nebo prezenčně. Asistujeme samozřejmě také s přípravou matic preferenčního původu, pokud by to pro společnost byla velká administrativní zátěž nebo nevěděli jste si s tím úkolem rady. Je dobré, pokud by celní orgány přišly na kontrolu, být předem připraven. V rámci kontrol už skutečně nebývá mnoho času na dodatečná řešení, takže z naší strany vám rozhodně doporučujeme být si jisti tím, co v problematice preferenčního původu vlastně vaše společnost dělá. Na závěrečném slajdu vidíte kontakty na moji kolegyni Petru Závalovou a na mne. Pokud byste nás s ohledem na daná témata chtěli ještě kontaktovat, my vám samozřejmě budeme rádi k dispozici. Tímto je náš dnešní webcast u konce. Chci vás ještě poprosit o vyplnění krátkého dotazníku, který se vám automaticky zobrazí, tak abychom měli z naší strany zpětnou vazbu. Tímto bych vám pro dnešek tedy ráda poděkovala za pozornost a popřála vám pěkný den. Naschledanou.